takže scénář se v tu chvíli totálně rozpadá, do toho jsou neustále prostřehy na Austrálii a Írán potom vystřelí nějaký střely zpátky jako sorry, svátanina. A to bylo pár minut filmu a dějově jenom první týden toho roku. Já vůbec netuším, co by se dělo v tom zbytku. Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video. Je 12. No jo, tak to je pohoda. Ich bin ein Gamer! Ich bin ein Gamer! Jsou v něm klíče i velký techničák. A když ho najdete, je vaše. To auto může být zakopaný kdekoliv. I am once again asking for your financial support. Já nejsem zvědavý na vaše dotazy, nejsem povinen na ně odpovídat. Já se pokusím být zajímavější než telefon paní ministryně Schillerové. Právě jsem v Malešickém parku, počasí jako svině. Jarec, já jsem Svarta, zdravím svý fanoušky. Tak jsem se vydal na výlet. Vlakem, jak vidíte. O bezpečnost cestujících je postaráno. Tady vidím velký špatný. Naším dalším hostem je koronavir. Best in COVID. Tak jedna, dva, tři. I já bych chtěl pomluvit za to, že jsme vás a všichni nechali tak dlouho čekat. Někoho jsem viděl v hospodě. Jméno. Primula. No nemusí být všechno tak, jak to vypadá. Je to hrozně smutný, úplně mě to hrozně bolí. Dovolte mi, abych nejdřív poděkoval všem, kteří se na vývoj distribuci této vagíny podíleli. Já jsem to vážně pauznul přesně v tomto momentu, jo? Tohle video jsem vůbec nechtěl natáčet, ale máme to tady zase. To je kokot! Dneska je to opět cringe review. Vítejte zpátky na našem kanále. Chtěl bych teda říct, že jako člověk může být úplně v pohodě. 2020. Rok, který se bez debat zapíše do učebnic dějepisu. Thank you.